Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dlouho už nebyly kachní prsa, tak dneska na ní došla řada a uděláme si je s pomerančovou omáčkou, což jsem zase někde načet na netu, myslím si, že je to dokonce od Vaňka, tak si to podle toho uděláme. A protože už jsem dlouho nedělal na Vulkanusu, tak je potřeba ho uprášit, tak začneme tím, že si ho natopíme, protože to samozřejmě chvíli trvá, není to za 5 minut, není to ani za 10. Ale počítám, že to bude trvat tak 3/4 hodinky, než se to pěkně roztopí a nahřeje. Tak pojďme na to. Grill si odkrém. Gospod si dám zaměný podpalovače, nějak je tam sebe naskládám, snad mi to bude nějak držet. Nějaký dřeva si dám takhle pěkně přes ty podpalovače. A ideální je vlastně to skládat takhle všechno do pyramidy. A můžeme si to už podpálit. A ještě vyskládáme nějakých pár dalších. Tak takhle nějak máme pro začátek připraveno, uvidíme, pak budeme když tak přikládat. A než se nám to rozhoří a natemperuje, tak se můžeme vrhnout na tu přípravu těch prsou. Mám tady takhle 8 kachních prsou, tak si to pojďme vybalit. Takhle parádně vypadají. Tak si je osušíme. Ukrajíme takhle, když to máme strašně přes, tak to ukrojíme, protože by nám to tam pak vadilo, spejkalo by se to a dělalo by nám to tam bordel. Musíme to taky trošku dočistit. Ideálně sundat všechny ty blány, co tam ze spod máme. Takhle pěkně mám připravený jedno a úplně stejně připravíme i ty ostatní. Prsa máme připravený, očištěný a teď si pěkně nařežeme do mřížky. Určitě to chce dobře ostrý nůž a s citem jenom proříznout tu kůži, ne do masa. Když náhodou říznete do masa, tak se asi úplně nic strašného nestane a je lepší to neprořezávat. Když máte dobře ostrý nůž, tak vám stačí vlastně jenom vahou toho nože. A je to tak úplně krásně akorát. Vůbec netlačím. A je to super. Takhle mám nařezáno tu kůži, úplně krásně to šlo. Vetřu si z té strany, kde je kůže, sůl, ať to máme pěkně křupavý. Ta sůl nám vytáhne to sádlo a vodu z toho. Otočím. Osolím to i tady z té druhé strany, teď už jenom lehce. A musím to i opepřit.
prsa máme připravený, předám si do misky a jdu si připravit ty pomeranče, z kterých bude ta pomerančová omáčka, bošťáva. Tak pomeranč si nakrájíme na kolečka. Z těch zbytků si vymačkáme šťávu. Ukrájem si tu šupku, protože tu tam nechcem. Použijem takhle krásně ty kolečka jenom. Asi by to šlo udělat, že si voupu pomeranč, možná to tak potom udělám a jenom nakrájem, možná to bude jednodušší. Tak druhý jsem si voupal. Není to tak jako tohle z toho, je tam prostě ta šupka tam trošku zůstane, ale nemyslím, že by to nějak úplně vadilo. Akorát se nám to teda rozpadá. Nevadí. Pomeranče mám takhle teda připravený. Ze zbytku si vymačkám šťávu. Případně si vymačkám šťávu i z dalších. Že potřebujeme nějakou tekutinu. Takhle mám připraveno. To celkem z 5 pomerančů. Uvidíme, kolik toho bude. Možná si když tak ještě pak dopomůžu nějakou pomerančovou šťávou nebo džusem. A jdu se podívat, co dělá Vulkanus. Myslím si, že už by mohl být nahřátej. A mohli bychom začít dělat ty prsa. Vypadá to parádně. Je to vyhořelý, takže by to mělo být nahřátý. Tak trošku ještě přiložíme. A začnu tím, že si dám dělat brambory. Mám tady kachní sádlo, který mi zbylo, když jsem dělal konfitovaný kachní stehna. Tak na tom se to bude dělat úplně báječně a bude se to k tomu i skvěle hodit. Brambory mám napůl předvařený, aby mi netrvaly tak dlouho. Brambory posypeme nějakým vaším oblíbeným kořením. Ale chce to citovku, ať se to zase moc nepálí v tom sádle. A brambory můžeme hlídat a případně otáčet. Prsa si dám pěkně na sucho, tam nepotřebuji dávat tuk. Kůží dolů. A úplně parádně nám to jede. Trošku si to taky povotočíme, přece jenom z té vnitřní strany to vždycky hřeje trošku víc. Tak ať to máme symetricky opečený pěkně. No a průběžně hlídáme a otáčíme brambory, ať se nám moc nepřipálej. A jdem se podívat, jak vypadá kůžička. No já myslím, že super, tak si to otočíme masem dolů.
a potřebujeme někam dát pánev, tak si tam dáme stojan. Na něj si položím pánev, naliju si tam ty pomeranče s tou šťávou. Už vidím, že šťávy bude málo. Přidám trošku toho kachního sádla, ať to má taky nějakou správnou chuť. Tak si tam přiju trošku pomerančového džusu. Přidám jednu velkou žíci medu. No a můžeme sundávat brambory, ty už jsou krásně hotový. Do omáčky přihodím větvičku rozmarínu. Ať nám to získá nějakou další chuť. Tak změřím si teplotu. 54, 5, úplně super. Tak jeden si sundám. Ostatní dám do kraje. Ať se dělají pomalejc. Ať už jenom dojížděj. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá. Rodina tam má ráda, když je to o trošku víc, ne když je to úplně růžový. A můžeme se podívat, jak to prostě krásně vypadá. Tak nejdřív si nám dám brambory. Vypadají taky úplně skvěle. Stačí, nic se nemá přehánět. Jdu se podívat na to prso. No koukněte, to je úplně krásně růžový. Za mě úplně super. Tak si to tam nějak trošku naskládáme. Nandám si na to ty pomeranče trošku. Trošku přeliju tou šťávičkou. A takhle parádně můžeme servírovat. A jako vždy to nejlepší na závěr, jdu to ochutnat. Tak si vezmu tady ten cevo kousek dál, ten bude takový víc médium. Úplně skvěle to jde od sebe. Kousek brambory. Vypadá, že je úplně báječná. Kousek pomeranče. To je super. Na to skvěle. Ten pomeranč tam dodává takovou zvláštní chuť. Myslím, že možná je malinko nahořklej. To možná udělala ta šupka, jak jsem ho blbě vloupal, jak jsem ho nevykrájel. Tak na to si dejte pozor. Ale jinak super. Tak to je dneska vše. Zase jsme po delší době oprášili Vulkanus. Za mě paráda. Dělá se to na tom úplně skvěle. Velká plocha na ty brambory. Samozřejmě i na ty prsa. Tak kdo chcete, zkoušejte, pište do komentářů, jak se vám to líbí, případně jak vám to chutná. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte to, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.